Ahoj a vítejte u nové série, která se jmenuje Tipy a triky. A v prvním díle této série se podíváme na úplný začátek, jak se stát největším bossem v Los Santos. Rozhodl jsem se vydat ten tutorial, protože když se poprvé připojíte do GTA Online, tak na vás zhrad vyflusne milion aktivit. Od nakupování oblečení, zbraní, tunění aut, nebo hraní misí a heistů a dalších milion aktivit. Ale než si půjdeme podívat na tyhle aktivity, tak se nejdřív půjdeme podívat, jaký edice nabízí GTA 5. Jako první tady máme Premium Online Edition a Criminal Enterprise Starter Pack. Díky těmto edicím budete vlastnit jeden apartmán, pár vozidel a taky nějaký biznesy. Nebo samozřejmě si můžete koupit shard karty, ale nechci vám tohoto videu doporučovat utraceně reálných peněz. Pokud vlastníte Amazon Prime, tak se můžete propojit se Social Clubem a dostávat takhle bonus i do GTA Online. A teď už jdeme na ten tutoriál. Jako první věc, kterou vám doporučím, nepřeskakujte tutoriál, protože dostanete zbraň, vlastní auto a skoro pátou úroveň. Pátá úroveň je pro vás důležitá, protože vám otevře další možnosti v GTA Online. A také od téhle úrovně vám bude volat každá jedna postava v GTA Online. It's LJT. Potom, co tutoriál doděláte, tak se vám hra rozdělí na dva tábory. PvP, Player vs. Player, a PvE, Player vs. Environment. Ale o těch táborech se povíme trošku později. Teď bych vám rád poradil, jak si vydělat peníze bez žádných jiných hráčů a v solo session. A ty aktivity jsou Signal Jammers, Action Figure Collection, Playing Cards, Movie Props, Treasure Hunt, Navy Revolver, Stone Hatchet a další sběratelské předměty budou určitě přidány v budoucnu. A za všechny sběratelské předměty získáte 1 milion dolarů. Jako další aktivitu tady máme Time Triály. Tím, že se musíte koupit baty, což je dobrá investice, protože to je pořád nejlepší motorka. A pak Los Santos Custom musíte do ní aspoň trošku investovat, přibližně tak 45 tisíc, protože během jednoho time trailu se vám to může hnedka vrátit. Samozřejmě tato challenge je jednou týdně, ale za celý rok to udělá skoro 5 milionů dolarů a také 260 tisíc RP bodů. To není špatná investice za 60 tisíc, huh? Samozřejmě taky time trial na RC vozítka a také premium racy. Ale do těchto věcí musíme investovat miliony a my se je snažíme vydělat. K další aktivitu vám doporučuji leteckou školu. Pokuste se ji udělat na zlatý medaile. I kdyby vás to nezajímalo ji udělat na všechny zlatý, zkuste ji aspoň udělat. Zkušenosti letecké školy se vám budou hodit i v hejstech, protože i tam musíte pilotovat helikoptéru, stíhačku nebo i letadlo. A teď už jdeme na to PvP, PvE. A začneme PvP. Do PvP se počítají všechny klasické kompetitivní mody, které určitě všichni znáte. A to je Deathmatch, Závody, Adversary Mods, Last Team Standing a mnoho dalších. Ale tyhle mody vám do začátku nedoporučuju, protože vy třeba můžete být God Gameři, ale vaše postava není. Protože vaše postava má tak málo životu, že dokáže dostat jenom 5 facek a pak lehne na zem. Takže se radši vrhne na PvE. Do PvE patří všechny kontakt mise. Tyhle kontakt mise budete dostávat od Geralda, Simeona a také od Lamara a dalších. A výplaty těchto misí se pohybuje okolo 5 až 15 tisíc každých 5 minut. Kdysi jste dostávali fixní plat 25 tisíc každou misi, ale potom co hráči tryhardili nejkratší mise, aby si nejrychleji vydělali, tak rockstaři změnili způsob výplat. Takže teď pokud chcete dostat maximální počet peněz, tak musíte strávit v misi více jak 15 minut. Což je samozřejmě ztráta času, takže to nedělejte. Takže zkuste misi dělat 4 až 6 minut. Tak, abyste dostali 9 nebo 12 tisíc. Ještě vám poradím, až budete zakládat lobby, dejte auto invite a počkejte 30 sekund až do 1 minuty, než se připojí další lidé. Protože hodně lidí dělá to stejný co vy, snaží se vydělat peníze. A taky dostanete 10% bonus, že tu misi hrajete s někým a nehrajete ji sám. A také změníte obtížnost na hard, budete dostávat 50% víc peněz. Díky těm myslím, že jste schopni do hodiny vydělat 80 až 100 tisíc. Samozřejmě kontakt by se z vás neudělali milionáře, ale za to vás naučí jak střílet, kdy je správná chvíle se krýt, nebo také znalost mapy, kdy je nejlepší místo se schovat před policií nebo ostatníma hráčema. Samozřejmě jsou tak i lepší mise na výplaty, ale lítat z bodu A do bodu B vám do začátku vůbec v ničem nepomůže. Samozřejmě, že mluvím o VIP / CEO misích. Tak abyste se stali VIP, musíte mít více jak 50 tisíc. Tyhle peníze se vám nebudou odečítat, jenom je prostě musíte mít, což není tak těžké našetřit. Jako VIP můžete pouštět různé VIP mise. A dobrá zpráva je, že 4 můžete pouštět přímo v solo lobby. Daleko od ostatních hráčů. Tyto mise obvykle trvají 5 až 10 minut a výplaty jsou okolo 10 až 25 tisíc. A dobrá zpráva je, že tyto mise můžete pustit pomocí interaktivního menu
bez žádných loadingů. Ale bohužel na každou tuhleto misi je cooldown. A další velká nevýhoda být VIP je, že můžete být maximálně VIP 4 hodiny. A pak musíte čekat dalších 12 hodin, než můžete být znovu VIP. Ale ten cooldown můžete ignorovat, pokud vlastníte CEO Office. Nebo jste si koupili Premium Online Edition nebo Criminal Enterprise Starter Pack. A ty 4 mise jsou Hostile Takeover, Asset Recovery, Headhunter a Sightseer. Samozřejmě tyhle mise jsou nudný, protože lítáte z bodu A do bodu B. Taky za tu vzdálenost, co jste ujeli nebo uletěli, dostáváte taky málo peněz. Tak ostatní hráči udělali metodu, jak to nejrychleji vydělat peníze v těchto misích. A ta metoda se jmenuje The Wave Method. A funguje takhle, že začnete Headhunterem, doděláte ho a počítáte na cooldown. A začnete Hostile Takeover a znovu počítáte na cooldown a pak znovu zapnete Headhuntera. A znovu počkáte na cooldown a pak začnete Sightseer, Headhunter a Hostile Takeover bez žádného cooldownu. Potom co tohle doděláte, zapněte znovu Headhuntera a udělejte to stejnou metodou znovu. Díky této metodě si můžete vydělat 200 000 dolarů každou hodinu. Tak abyste si vydělali tolik peněz, musíte taky potřebovat trošku něco rychlejšího než auto, a to je Buzzard Attack Helicopter, který stojí 1 milion a 750 tisíc. Nebo pokud jste VIP nebo CEO, si ho můžete spawnout za 25 tisíc. A spawne se vždycky kolem vás. Bez něho budete mnohem pomalejší a možná taky vyděláte jenom polovinu díky tomu. A taky často budete umírat. Potom co dogrindíte tyhle ty mise, a pokud budete mít level 50 nebo 60, můžete začít brát invitey do heistů. A teď pojďme si něco říct o biznisech. V tomto videu vám neřeknu, jak fungují všechny biznisy, ale řeknu vám jenom ten základ, který budete potřebovat. A budete potřebovat Maze Bank West, Clubhouse a Bunker. A ještě budete potřebovat Vehicle Warehouse a jako poslední věc továrnu na kokain. Tato investice vás bude stát okolo 8 milionů. Samozřejmě tato investice má i svoje rizika, a to, že musíte dělat všechno v public session mezi ostatníma hráči, kteří si užívají ruinování vašeho života. Existují i triky, jak hrát public session sám, ale ty si musíte zjistit sami, jaký nejlepší trik funguje zrovna na vaší platformě. A teď k těm biznisům. Zase existuje metoda, aby jsme vydělali co nejvíc peněz za co nejkratší čas. A ta metoda je, že koupíme supplies k bunkru a taky na výrobu kokainu. A potom budeme krást high-end vozidla a hnedka je prodáme. A ještě k tomu přidáme headhuntera a tohle budete opakovat 2 hodiny. Po 2 hodinách se totiž doplní bunkr a výroba kokainu a můžete to začít prodávat. A až to uděláte, tak můžete celý ten proces zopakovat. A teď pojďme si říct, co si kupovat a co si naopak nekupovat. A začneme tím, co nekupovat. A to je oblečení. Vaše postava nepotřebuje oblečení. Stačí to, co jste jí navolili na začátku hry. Samozřejmě, až budete milionáři Los Santos, tak si můžete kupovat jaký drahý oblečení chcete. Ale to zatím ještě nejste. A teď k vozidlům. Jsou 2 vozidla, které rozhodně musíte mít. A začneme kurumou. Kuruma stojí okolo 700 tisíc. A může jít cenou ještě níž, a to když doděláte Fleece Job z originálních hejstů. Buzzard na druhou stranu stojí o 1 000 000 víc, takže 1 750 000. Ale pokud jeden vlastníte a jste VIP nebo CEO, tak se můžete spavnout zadarmo. Jako další věc vám doporučuji koupit high-end apartman, protože dostanete přístup ke garáži, která má 10 míst, a taky přístup k originálním hejstům. A když se nakousil ty hejsty, tak vám i doporučuji koupit arcade, abyste dostali přístup do kasino hejstu. Protože tyto hejsty jsou extrémně fokusovaný na jednoho hráče. Kromě samotného finále, na to už budete potřebovat dalšího hráče. A proto Rockstaři oznámili nový hejsty, který se jmenují The Carol Perico Heist. A vychází 15. prosince. A v tomto hejstu budete schopni hrát všechny setupy i finále sami. Bez žádných ostatních hráčů. Tak a to by bylo pro první díl z tipů a triků všechno. A ještě takhle na závěr bych vám chtěl doporučit, abyste netryhardili jenom biznesy a hejsty. Protože GTA Online toho nabízí víc než jenom tyhle ty 2 věci. A navíc by vás to i po chvíli přestalo bavit dělat dokola pořád ty samé věci. Hejsty, biznesy a to samé dokola. A jako úplně poslední věc bych chtěl dát všechen kredit GTA Series Videos. Protože u nich jsem se inspiroval na točení tohohle videa. Ano, i ten joke s telefonem jsem se nemohl odpustit. Takže jejich video budete mít v popisku videa. A to byla opravdu poslední věc, takže si mějte a u dalších typů triků nebo u nějakého jiného videa zatím ahoj.